Nazdar. Samozřejmě, že se stalo to, čeho jsem se obával, a to bylo to, jak se mi to minule seklo v té cutscéně, tak jsem to musel vypnout, protože už se to prostě nerozjelo. No a když jsem to spustil znova, tak samozřejmě, že jsem to neměl dokončený. Musel bych to hrát znova. Takže jsem si napsal cheat. Tady je vidět, že už jsem to zkoušel. Který mi dá maximum prachu. A s tím dojedu tuhle misi a pak budu hrát zase bez cheatu, abych normálně mohl pokračovat. Jenže, ono by se mi to seklo znova. Takže tohle, to, co mám spuštěný teď, to mám spuštěný v 8-bitovém režimu, aspoň mám ten dojem. Tady jsem skončil a tohle se mi neodemklo. Takže jdu na to. Jenom to dokončím, aby bylo vidět. Jo, tohle je pěkně hnusná grafika, protože tady nejde měnit rozlišení. A ještě k tomu je to širokouhlý a 4:3, takže jsou teďka natáhlý auta. Takhle jsou placatý auta, když jsem svisle. A když zatočím, jsem vodorovně, tak jsem najednou dvojnásobně široký. To se prostě takhle nedá hrát. No nic, no já prostě zajedu do toho cíle. A zkoušel jsem je zajet, teda, když už jsem takhle rychle dokončil tuhle tu mapu, tak jsem je zkoušel zajet, co to udělá. Jak jsem minule. Rozjedevej, tady s nima mám pokecat a tím pádem je konec. Já jsem je rozjel. A stane se to, že normálně hra se ukončí, ale napíše mi to, že nejsou se mnou spokojený a tak, a nepustí mě to dál, neodemkne mi to další město. Nebo další mapu. Takže já s nima musím pokecat. A teď v tom 8-bitovém režimu fungují cutscény. Věci byly vymknutý z rukou. Fix a few ungrateful little gits. Or Archie will lose his temper and nobody will be happy. Tak, no, to by bylo celý. Takže teď jsem to dohrál a odemkla se mi další mapa. Tahle ta už od minule se mi odemkla, že jo? Jak jsem to zkoušel tady s tím cheatem. A teďka to vypnu. Tady si spustím normálně tu hezkou verzi. A tentokrát bez cheatu. Abych mohl pokračovat jako normální člověk. Tak. A nedávejte mi ty prachy. Dobrý, mám. Takže teď můžu perfektně pokračovat v tom, co jsem tady rozjel. Moment. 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 Jsem doufám v tom samém městě. Doufám, že jo, já vůbec nepočítám s tím, že bych byl někde jinde. Jo, vypadá to stejně. Jak ztrácím hlas nebo co, sakra. Teď si mu bednu. Tak, zkusíme tenhle vlevo. Steel. Mám ukradnout? Co mám ukradnout? Mini. Ale ukazuje mi to někam, takže asi tam bude připravený na ukradení. Jelikož teďka jsem na začátku, mám násobič jako na nule, ale na jedničce. Ale tady je minis. Co když ho ukradnu teď? Aniž by mi to na něj ukazovalo. Můžu tam s tím dojet, jo? Takže teďka ještě klíč neřeším, to budu řešit. Ale bednu si vzít můžu. To mi nikdo zakazovat nemůže. Může, no, protože už mám všechno. Tak, lakovna, to víme. Tady byla bedna, tam je zase pistolka, jako vždy. Tak mám krást mini, který už mám dávno ukradený. Takže já musím ukrást tady to s tmavší barvou. Pistolku, já si to změním na plamenomet, to je mnohem bezpečnější. To není plamenomet. Uhle. Jde po mně hodně poldu. Ale ještě jich po mně nejde úplně maximum.
No to, že si vemu tady to minio. Nemusíte do mě úplně pobrát. Ale možná by bylo lepší, kdyby po mě šli takhle čtyři. Ano, to jsem přesně chtěl. Protože teďka už můžu přijíždět kohokoliv a nemusím se starat. Asi ne, nebudu to stříhat přes lakovnu. To je zbytečný, protože tady mám bednu. A v ní život. Akorát, že si ho nevemu. Tak. Já teďka na začátku nemusím být úplně opatrný a můžu si dovolit i se 4,5 zajet tady do garáže. Další je někde. Western, to je divoký západ. Western, divoký západ. Takže East je východ. Na východě je někde. A já mám jedu. To je úplně jedno, kde je. Prostě jedu za šipkou. Mám násobič? Nemám. No tak furt to mám zadarmo, nemusím tady nic řešit. Ale tady... Tady je lakovna, nad tím je taky lakovna, ale myslím, že nad tím byl ještě klíč. Co ta mapa mi říká? Jo, myslím, že tam ten klíč byl, no, jsem ho vzít při jednom. No, uvidím, kam mě to požene. Tak, kolik poldů? Zase 3 po mně půjdou. Ty jsi moje falešná rodina. To bude asi nějaký kit. Ty surovče. No, to, co jsem říkal, je to kit. A jdou po mně 4, hurá, můžu přijíždět všechno. Tak, je to dobrý. A počkat. Tady je vlastně lakovna. No, co se budu starat o nějaký poldy, že? Takhle to. Jdu tudy, naštěstí na to mám prachy. Já jsem si vymazal čtverečky ze střechy. Nevadí. Já to zvládnu bez nich, ale tady by měl být někde klíč. No, tak tady zrovna ne. To je horší, tady přesně nevím, kde byl. Někde tady mám dojem, že byl. Si to nezjistím. Ještě než to odevzdám, tak si tady vemu bednu. Samopal. Se hodí vždycky. Odevři mi. Mi zavřel. Tak. Kecá. Znamená to nejspíš ukradní třetí. No tak jsem zvyklý na lepší teda, tohle nejede. Vypadalo to taky jako mini. A je to mini, ale nejede to. Já jsem mě to rozhodil úplně, já jsem chtěl tady mezeru, abych minul v oba pruhy. No taky nemáš čtverečky. To je labárna. Odvahe. Ne, timer, něco horšího, to timer. Co s tím mám dělat? Oni mi neřekli. Znič to. Mám jet tak co nejrychlejší, jak to jde, jo. To je za pitomost. No, tak jedu, jak nejrychlejší to jde. A co jako? Zničit motor mám. To rachtá, takže... Dobře, no, tak jo. Ne, musím brzdit. Když mi to rachtá, bych nerad, aby mi to dorachtalo. Mám přelakovat, jo, nebo co? Nemám. Radši tam nepojedu, ještě bych to opravil a tím bych to zkazil. Tak, co s tímhle? Get out. Mě ukazuje jinám, jo. Aha, mě to bylo divný.
že mám to auto zničit a pak sednout do jiného. Ty lidi se tady musí ochomejtat. Tak tady ho mám prostě takhle nechat. Tady vybouchne. Podívám se. To měl být. No vybouchlo a nic se mu nestalo. Nechám ho tady. Aha, ono vybouchlo tohle. No, každopádně já jsem dostal násobič. To znamená, že si jedu pro klíč. Klíč, když jsem tady dole, klíč nenajdu, takže teď to bude trochu trvat. Nebo že bych zase zkusil misi i bez toho, že bych hledal klíč. Zkusím ještě stříhnout takhle tudy, tady za den. Tank. Dejte to sem. Zlatý tank, to už znám. To bude frenzák. 2 minuty a musím vydělat 500. Rozsekám tady všechno. Ale doufám, že mi to nebouchne. Dodatečný premium vision. To je jako hotový, jo. Asi jo. To tady nechám. Ale já jsem měl původně pro klíč. No, ten klíč asi takhle nenajdu. Takže já pojedu spíš tam, kam, kde bych ho najít mohl. A to je vlevo. Znamená za šipkou. Ale to je úplně na druhé straně, tam se mi úplně nechce, no ale tak. Počkat, já to ještě zkusím tady. Já vím, že jsem říkal, že vyjedu z toho mostu. Vyjedu z mostu, který je někde. Musím najít ten most. Tady. Tady je most. Já pak zahnu. Ale to je lakovna. Zahnu sem. Už jde po mně půlda, takže aspoň najdu tu lakovnu. Všechny zajedu, mě nezajímají vůbec. To je mají montát, že jo. Tak a tady bude lakovna, no to je sice pěkný. A ten klíč, nevím, jestli byl úplně tady na kraji. Zkusím to, že by byl na kraji. Tady. Není. No, tak smůla. Tak je možný, že tady vůbec nebude. To, že byl v minulý mapě, neznamená vůbec nic. Pane bože. No tak já to vemu zase ještě přes lakovnu. Moc rychlý auto, no, tak ty lidi mi tam skáčou celkem sami. Nech toho. On mě chtěl normálně zabásnout. Já mám dojem, že teďka už to nepůjde. Já už jsem zvyklý jezdit jako takhle rychle. Neopatrně. To padne špatně. Tmavá silnice, to byl stín, tamhle bedná. No, tak to nechci. Samopal. Tady by měl být taky klíč, ne? V tom parku někde. Hlavně vím, že tady je lakovna, takže až najdu vodu. Tady. Si netaž dolů. Tady to střihnou do stromu. A tady je lakovna, takže tady jsem v suchu.
No, to jsem tamhle nahoře. Já nechci jet tady do toho. Potřebuju nutně klíč. Nutně klíč. A oni podle mě ty klíče jsou míň a míň, čím jsem dál a dál. Co je to tady za bordel? To už jsem si všiml minulé, nechtěl jsem se vracet. To je jenom lampa nebo nějaká cedule. A zjistím. Takže já potřebuju tamhle vedna, ta vypadá klíčovitě. Zrychlení auta. Tamhle vypadá bedná. Si teda vemu. Tam bude pistolka zaručeně. To je takhle schovaný na schvál. Samopal. Šílenství. 300 bodů. Málo času. To nestíhám. Jo? Já jsem to stihl, ale život jsem za to nedostal. Tak nevím, no. Ale já si jdu přece pro klíč. Bedna. Na samopál. Jak se tady množí ty lidi? Mám pocit, že jich tady dřív tolik nebejval. Takže. Potřebuji na to náměstí hnědý. Bedna město zase vyruší. Ale on už tam minule nebyl ten klíč, ne? Nebo byl? Myslím, že ne. Jo, takže tady přijedu ze zdola z náměstí. Proč jedu touhle blbou cestou? To by mě teda opravdu zajímalo mezi samýma lidma. Tady musí něco být, když už sem jedu. Tady samozřejmě nic není. Ale je tady druhý most. A ten mě nezajímá. Potřebuji jít nahoru. Tady nejít. Já to tady nenajdu. Nebo je to dál, nebo je to blíž. Tak já musím jít asi ještě dál tudy. To je zase zavřený. Ale jo, to jedu asi dobře. Akorát musím oběd. Tady by mělo být někde. Hnědý náměstí tady. To není ono. To hnědý, ale není to náměstí. Podívám ještě trošku sem. Tady je taky nic. Jsem vůbec tam, kde mám být. Tady je most doprava. Asi sem. Unuděný, osamělej, izolovaný, ne, tak. To nečti. Při řízení. Děkuju. No, tak já už tady nenajdu ani klíč. Ne, že nenajdu klíč, já to tady nenajdu ani to náměstí. Mám na náměstí kašlu, já prostě jedu dělat misi, cestou najdu klíč, tam se rozhod. Jak to, že jde zase po mně Polda? Já tady nic nedělám vůbec. Se rozhodne po mně chodit. Chtěl nabourat a nevyšlo mu to. Jeď! Teďka to ale je na čas. Slyším tikání. Mám docela rychlý auto, takže teoreticky bych to měl stihnout, ale jako tady s tím provozem těžko. To zase vypadá, že tam budu sledovat nějaký auto, který se pohybuje. Ne? Co je?
Co mám dělat? Mám zničit bezpečnostní kamery. Oni mě zabásli a zničili mi násobič. Protože nějaký kretén mi neumí dát normální misi a říct, co mám dělat. Tam přijedu, čekám trouby, koukám, vylezu, nic. No, tak co byste to s takovým volem udělali? Jo, vola můžete jedině oddělat a nic za to vlastně nemůžete. Škoda, že tam nejsou fyzicky přítomní ty zadavači, abych jim dal. Ještě si to dá na čas. No to, že jsem přišel o násobič, no, tak to je super. Dobře, jeden násobič nic neznamená. Ježíš, takových kidů, proč to mám číst? Kdyby to aspoň bylo o něčem, ale tam jsou vždycky takový kidy, úplně o ničem. Nedávají žádný smysl. Ani mi nic neřeknu. Zvič, tady bezpečnostní kamery. A jak asi? A kde? Ukáže mi to na chodník, no. Super. Ach jo. Abych sám sobě zadal misi. Všechny ty gangstry bych sezval do jedné hospody a pak bych to odprask. Takže. Ne, to nebude tady, ta šipka se narovnávala pomalu, já nevím, proč jim furt skáču na lep, co to je. Není to hnědý náměstí. Každopádně bedna tady není. Tam je něco zeleného, tam chci. Odba ještě nějaký. Co zase chcete vypakat? Mám je zabije tady, tak dobře, já jedu rozjíždět. Jako kohokoliv, jo. Dobře. A musím je zajíždět, jo. Nemůžu je prostě zastřelit. Už já stejně nemám žádnou zbraň teďka. Aha. Takže já jsem nechal utíct toho hlavního, jo, podle nich. Teď, když pod mě jdou všichni, mám hledat nějakýho přiblblýho fotbalistu. Červený. Otcem. Tak. To nebylo všechno. Ježiš, takový špunt malej mi leze do cesty a blokuje. Hodila by se mi trošku lakovna. No, další fotbalista tam běží. To utek teda docela daleko. Já jsem nemohl otevřít dveře, abych ho sejmul, sakra. Taková těsnota. Tak, se mi to líbí. Potřebuji zahnout. Abych zmát policajty. Konečně stichli. Bedna. Tam může být klíč. Pistole, nic jiného nemám, tak aspoň to. Tady nějaký tmavý pruh, to vypadá na lakovnu. Tamhle taky, no, to jsou jenom parkoviště, sakra. Teď jsem se dostal zbytečně zpátky. Tam byla bombárna, já to viděl, koutkem oka. Radši zahnu. Nevím, jestli to bylo nejlepší nápad, ale jo, bylo. Zase tady dole běží. Mezi těma stromama, aby mě tady čapli. Mám dojem, že mi to rachtá. Tak. Hotovo, co teď? Mám někoho zachránit. No to určitě s rachtavým autem a s tolika policajtama v zádech budu někoho zachraňovat. No to nejde. No tak to už vůbec. No tak mi zabásne.
Naštěstí jsem ho zajel. Jsem si měl ukrást to druhý auto hned. No, ještě navíc to mám na čas. A tady parkujou samý věci. Hezky jsem to objel, to zase, jo, to se musí uznat. Tady nemůže být zaparkovaný auto, abych si měl přesvět sakra. Tady bylo něco. Nebylo, to se mi zdálo. Tak to ještě horší, než to mohlo být. Tam bude někdo s pistolkou a pifne do mě a bouchnu. Násobič, no super. Tak to radši ať bouchnu, ať zhebnu, než abych přišel o násobič. Ale nutně, ale opravdu nutně. On po mě střílej. Třebu nutně přesednu. Nemůžu číst, ježišmarja, nevidíte, že mám plný ruce práce. Tady je schovaná bedna, to chci. Můžu tam tudy? Dobrý. Straživot. Dobrý. Policajtu se můžu zbavit tak, že umřu. Což se asi brzo stane. Ten jsem si mohl vzít auto, ale on tady řve poda. Jde v klidu. Zase ta cedule neviditelná. Já tady zajedu sem. Jo, jsem v klidu. Tady to znám, tady parkuju auta. Oni tady neparkují. Oni tady parkovali jenom minulou hru. Do prčic. Tak to jsem nečekal. Sakra. Můžu si vesele zajíždět, to je super, ale potřeboval bych aspoň lepší motor. Tenhle už technickou neprojde. Ne, tam ne. No aspoň ty, nákladňáku, pojď sem. Jsi lepší. Policajty neslyším. Dobrý. Tak. No a teďka by se udělala nějaká ta lakovnička. Si tak střihnout jinou barvu. A že bych to potřeboval, ale ta zelená už se mi nelíbí. Možná už bych to trošku jako... Bedna. Co kdyby tam bylo podplácedlo? Plámenomet. Další bedna. Co kdyby tam bylo podplácedlo? No, já vím, že už se opakuju. No, tohle je moc nahoru. Když tady zahnu doprava, tak to je úplně na nic. Ty lakovny vymřely prostě. Mám ještě rychlý auto, že vidím daleko. No. No, tak z těchto počeštěných hlášek vůbec nevím, co to znamená. Možná jako kdybych dokončil nějakou misi za tím, co tady utíkám. Už bych se těch poldů dávno zbavil. Policejní úplatek, hele. Tak já jsem přece jenom našel podplácedlo. Tak dobrý. Takže a zrovna jsem tady u mise. Tak jdu na to. Červený fotbalista. Mám ho zabít. Z těch náhodně generovaných slov, slangových, jsem vygeneroval, že ho mám zabít. Nikdo po mně nejde. Jdu za šipku. Musím se uklidnit. Jenže já se neuklidním. Já nemám klíč. Dokud nemám klíč, tak se nemůžu uklidnit. To se mi furt nelíbí, jezdit tady bez klíče. Bedna, musím všechny bedny žrát. Samopal, ježišmarja. K
klíče. Jedna, tady nebude klíč. Já dojedu tady do tý, toho cíle. Tu mám taky zajet.